Tak co to tady máme za dárečky? Dneska dorazila další zásilka z firmy Shrimping.cz. Další 3 druhy krevetek, 3 barvičky. Takovéhle krabičce. Tady 2 obaly z výhřevných sáčků, aby nám krevetky nezmrzly. Pěkně zabalené v polystyrénu. Sáčky už jsem vydala, už tady zůstaly jenom ty výhřevné sáčky. Sáčky s krevetkama jsem dala do akvárek. Tady je první sáček s oranžovo-bílýma krevetkama Orange Rilly. Tady se už asi hodinu aklimatizují oranžové krevetky. Tady jsou žluté krevetky. U oranžových a žlutých krevetek jsem našla samičku z vajíčky, což fakt potěší. A teď nevím, jestli těch žlutých nebo oranžových je o jednu víc. A ta oranžovo-bílá je taky o jednu víc, takže lepší o jednu víc, než o jednu míň. Objednala jsem je schválně na 2krát. Tam vzadu už nějaké žluté jsou od minula, moc vidět nejsou. A teď jsem objednala další. A doufám, že se mi podaří dostat tam 2 různé klony. Kvůli tomu, aby byly nepříbuzné. U těch žlutých nevím, jestli se to povedlo, vypadají hodně podobně jako ty první. A u těch oranžových to vypadá, že se povedlo, protože tyto jsou opravdu výrazně sytě oranžové, když to ty první byly takové žluto-oranžové, že rozdíl mezi žlutými a oranžovými byl minimální. Takže moje naprostá spokojenost. Co s nima teďka dál? Někam asi hodinku se aklimatizují kvůli teplotě. Měly by se aklimatizovat tím, že se do té jejich vody přidá voda z akvárka po malých kapičkách, ale já to dělám tak, že tam do toho sáčku prostřihnu malou dírku a nechám to tak ještě další třeba hodinku a voda se postupně promění. Párkrát s tím zatřepu, za chvilku vám to ukážu. Moc k toho kvasování není, protože ta dírka je nahoře, tam, kde jsou ty rostliny plovoucí. Trošku to nakloním. Tam je prostřížený sáček a může docházet k lehké výměně vody. Takhle to nechám další hodinu, aby se krevetky pěkně aklimatizovaly. Tady je vidět, jak je ten sáček prostřížený a jak tam může se lehce dostávat voda z akvárka. S tím hýbat nebudu, ať je ta výměna pomalá. Za půl hodinky s tím trošku zatřepu, ať je výměna rychlejší. A tady je jedna z těch původních oranžových krevetek. Je vidět, že je výrazně žlutější než ty oranžové, co přijeli teďka. Až jsem přemýšlela, jestli mi náhodou neposlali minule 2krát žluté.